Takže hoši, vy se posaďte, uvelepte se, dneska se už hrát nic nebude, takže klidně můžete si co čekali nahoru odejít. My teď začínáme. Konspirační teorie s ufounkama a s nadpřirozeným. Mám to rád když tak navíc? Řekněte si, jo? Já jsem, jste tedy do? Seká to? Mně ne. Já jdu, já si drám. Pa, guys, musíte. Víc nahlas? Že tak to sekuriťák opuštěnej nemocnici, tak to se posral. Tak já to dám na mín. Teda navíc. Ještě? Už z prvého videa z této série poriadne mrazí. Dobré, OK. Neslyším to. I just heard some more sounds. I don't know what it is, man, but this place is creepy. Wow. No, Nemocničná posteľ sa hýbe sama od seba, čo by v mnohých evokovalo okamžitý odchod preč. To kdokoliv z toho rohu mohl vytáhnout. I don't trust. Hoši, vždycky budete mi psát do komentářů, jestli tomu věříte nebo nevěříte. Vždycky napište fake nebo true, protože mi tohle třeba... Když já to potřebuji vidět z jiného úhlu, ne vole, tady to poza rohu, jakože to tam někdo vyšťou, víš co, a Tú istú noc Noah počuje ďalšie zvuky to je a tak macíku. opäť ide Fake, skontrolovať, že? čo je ich príčinou. Alright, guys, so I'm gonna go ahead and look over here. Checking the rooms and vidíte titulky, všechno v pohodě? dude, yeah, honestly, like, No ale toč to normálně, ne Nokiou, vole, 360. yeah, fuck this shit. Počas toho, ako vstupuje do jednej z izieb, počuje, ako nosidlo na jedlo naráža do steny na chodbe. Tretie video nahráva až o 2 týždne neskôr, No, ktoré je však nevím, rozhodne nevím. najdesivejšie. Sledujte, čo zachytá. Real podle mě, to jsou takové věci, že jako, když se nejhorší, že ty bys si to natočil, tohle by se ti stalo a někomu bys to ukázal a nikdo by ti nevěřil, kámo. A ty jen, já už tam nikdy nejdu. Alright, guys. Děkuju I'm moc, out there, guys, za of course. lajky. I was hearing some noise coming up right now. Mega fake. It's kind of freaking me out, so I'm gonna be filming a little bit, saying some shit. What the fuck? Tam byl jako nějaký člověk, ne? Taky mi to přišlo. Keď Noah prezerá izbu po izbe, v jednej More, co to může být? môžeme vidieť čiernu postavu, ktorá nehybne hľadí von. Tam mohl být jeho kámoš zády v bundě, kámo s kapucí a pak se schovat tady do toho rohu. Fuj do píši. Vy to, jako v tohohle se třeba bojíte, tak to mě přijde to ještě v pohodě, já jsem viděla teda horší věci. Real. Ty má těžko říct. Oknom. Keď sa však o niekoľko sekúnd do izby vráti, nikto sa už Neviem. nenachádza. Takže čo myslíte? Sú toto relevantné dôkazy niečoho nadprirodzeného, alebo ide o ďalší TikTok hoax? TikTok house. Hej hoši, taky natočíme spolu někdy TikTok house? Neopustený Dvaja dom v lose. urbanisti z Mexika prehľadávajú po... Jestli to je z Mexika, tak to ti rovnou říkám, že to je true, vole, v Mexiku a tady z těch, vole, divných zemích, tam se děje úplně nejvíc divnou věcí, kámo. Tam je největší sled mimozemšťanů, tam je nejvíc, vole, všeho, tam je tam nejvíc kontrolovaný od nás, nevím, prostě Mexiko je nejvíc divná, vole, země, kde se děje fakt jako spousta divných věcí, což mě fakt zaráží, proč na Mexiko. Jestli tam dřív byl nějaký hlavní, já nevím, jak to mám pojmenovat, bot, ahojky Simple Market, na Nikušku Luci, děkuju moc krát. Bro, kdyby to bylo real, Boris by tam už nebyl. Jakože, jo, no, kdyby si, jako, mě by asi nenapadlo, kdyby najednou mi tady jezdila židle, sama od sebe, si říct, natočím to a dám to na YouTube a budu tady ještě u toho stát. Děkuju moc, Simple Market. Čumím na Bechlora, týpka se týpkovi svěřila, že točila péčku a on ji poslal domů a teď kvůli tomu týpek řve, reálně co čekal? Kam o čem to mluvíš? My koukáme, kámo, na démony a ty tady mluvíš o nějakým podváděním a prostitutkách, ani no. Neskorej noci opustený dom, ktorý sa nachádza hlboko v lese. Podľa miestnych legend sa v ňom mali odohrať strašné veci, ktoré zapríčinili, že v ňom údajne straší. Spočiatku sa počas preskúmavania nič nezvyčajné nedeje, no všetko sa zmení, keď začujú zvuky, ktoré by v danej situácii nikto počuť nechcel. Y ahorita gracias a nuestra amiga Chelly vinimos a estas casas porque no las conocíamos. A te Ya se ve la bojím. ubicación. Y ahora sí que están bastante impresionantes, digo, las locaciones que tenemos nosotros
pero nunca había como una casa así, la neta. Así que, pues, ¿qué? Cállate, cállate. Güey, no mames. Güey, verga, se escuchan niños allá afuera. Tam bych poslala svoje děti a říkám, tak, a teď tam budeš něco mlejt a já to natočím dole a budu dělat, že to je jako to, bubi. Papa, byli se krásně, ahojky, tak všechny zdravím, kdo přicházíte, fake. To je to nevíš prostě. Aguanta. Mi amore, jdi nahoru, jdi to nahoru natočit. Jdi nahoru, já ti říkám, jdi nahoru. Chci to vidět, jestli tam nějaký bubi. Porfa. Asi to bylo úplně jedno, jestli to fake nebo není, prostě bych se postral. Já bych tam ani hlavně nebyla, jako proč bych šla nahoru? Proč bych řekla, jako jdu nahoru? Jdu provokovat mrtvý dětičky, vole, co se mi tam očividně smějou a tancujou, vole, nad mým hrobem? Urbanisti ešte chvíľu pokračujú, aby zistili viac. To nevím. Přidanej zvuk, 100%, je to možný. Jako zní to tak, jako kdyby to bylo vedle nich místo nad nima, no. To máš pravdu. Buena... Asi je tam někdo. Buena noche, dobrý den, dobrý večer. Kamera zachytáva dve podivne... Reálně, kamo, my jsme tyhle ty píčoviny taky dělali, vole, s kámoškama, že jsme uděláme horor. A to je to nejméně, jako co by můžeš udělat, to mi neříkej, že to je real. Vyzerajúce deti, ktoré vykukujú spoza vchodu do miestnosti. Tady má syna vlevo a tady má vpravu segr, vole, teda dceru. To je fake, kámo, nevím, no. Jako jsou lidi, kteří jako si v to úplně dokážou jako prožívat to a říkají si, což je to možný, ale mně to přijde strašně fake. Dvojica po tomto stretnutí miesto na pochytro To je fake, jak video od fyzio. Nakoniec sa do domu predsa len vracajú, čo však obidvaja rýchlo oľutujú. Aguanta. Es que tengo miedo, güey, pero eso trata mi canal de desmentir. Aguanta. Ještě jak kecá, ne? Já se bojím. Ani hovno se nebojíš. Toma, tengo un chingo de miedo. Aguanta. Ta hudba k tomu, aby si měla jako napětí. Fake? Takový Ondra Vlček, ne asi. A klauni. Tak pojď mi, já chci vidět buby. Nic nevidím, absolutně. Puta, mi cámara se desenfocó, güey. No hay ni madres, güey. My taky nic nevidíme. Jak se máme? Dobrý, co pak ty, Market? Bych som utekl rychle pryč, ale by som tam nebyla ani minut. No mames. Tam šel slyšet strašně střih, slyšeli jste to? To dítě já ti dám jeden, pojedeš do prdele hodně rychle. Tak. Ale jako nevím, jste už do práce, taky. Christian Richman vo svojom dome, ktorý zdedil po starej mame v meste Drayton Valley v Alberte, čo je jedna z... Tak počkej. Děti a lidi a píčoviny je jedna věc. Ale aby se mi hýbaly skřínky, vole, a padaly nože a tyhle hovna, tak to ne, bracho, to ne. A kdo píčí Ondra Vlček žije? Nevím, asi jo, ne? Nebo ještě, já nevím, jestli natáčí ještě? Tak babíka vyzerá, kámo, jakože věci v kuchyni, takový ty nože, tomu i věřím. To jsem natáčel já, to víš, že jo? Z 10 provincií v Kanade. Autora videa prebudilo hlasité búchanie v kuchyni, no ako sám tvrdí, v dome sa okrem neho nikto iný nenachádza. Dobrý, Market, všechno v pohodě. Jen jsem naskáka unavená. Ale všimni si, třeba, jasně, může to být fake, ale už jak třeba má tu rozklepanou kameru, tak třeba se mu klepou ručičky, protože se bojí, jo? Musíme trošku jako, já nevím, ale mohlo to udělat na schvál, že jako budu se klepat, kvůli tomu by to vypadalo věrohodně. Baví mě tvoje stream, tak to jsem ráda, Míšu, to jsem moc ráda. Tomuhle věřím, já taky právě. To je vždycky takový to, že mně přijde, že to poznáš, kde to je nahraný a kde ne. Ono ty lidi úplně nejsou dobrý herci. I've heard it before, but I didn't know what it was. I just thought it was the dogs on the deck or something. Kamo, slyšíte, co to křičí za ním? Proč je červený? Má možná nějaký špatný osvětlení jenom. But I think if I sit and wait, you'll see I just seen it. Televize ne. No to znělo, jak by tam někdo umírali, by ho brali na nože. No idea what it is. What it is?
Kamo, vem si, tam někdo vem si, že spíš, jo, že prostě si šel spinky, vole. Ten dřev je hnusný. A spíš si vem, že spíš a nejenom ti v bytě, kde jsi sám, já teda žiju sama, že jo, jsi třeba sám a teď ti tam začnou mlátit skřínky, třeba v kuchyni, to je jedno kde. Kamo, já nevím, já bych dala asi výpověď z toho bytu, nebo co bys dělal? Já se slyším, jako by někdo běžoval o pomoc. Uvidíme, co tam bude. Reálně se mi to stalo. To kecáš, ani no. To kecáš. Budu tu chvilku sedět a natáčet, OK. Šel do píší nás. Může mít nitku. Who knows? No nitkou, že jo, potáhnout. Dobré, nitkou by to asi nevrátil. Nebo počkej, zkusme najít nějaký Řekni mi, jak by tohle udělal, kámo. Jak by tohle nafejkoval? Nějakým magnetem, a to nedává smysl, by musel být někde blízko. Kámo, počkej, tak to si pustím ještě jednou. A já, to dělá nití, a jak se to vrátilo zpátky, ne? To, jak by to udělal? Palím kufry a nás jedu běhám do prdele. Dívej, jak se to ještě... My to sebou... Holy... What the f***? Okay. I'm cool. Já bych byla úplně v prdeli. I'm just shaking. Look at my goosebumps. Fuj, já mám taky zimobrávky z toho, brácho, nedělej mi to, já mám taky zimobrávky. It's my grandma's old house too. It's old. That's just creepy. You have no idea. Like there's nobody in my house right now. Jak by to udělal? Babička ho zdraví, no ne asi. Jednou hrála si nová hračka, ani do jiný tam nebyl. Hračka letěla do popelnice, to se nedivím, brácho. Jednou spadly asi 3 obrazy najednou doma, doteď nevím jak. Hele, to je takový jako, může to být špatně připevněný, jo, může ta hračka být rozbitá, ale 100% fake. Kámo, ale řekni mi, jak bys tou skřínkou mlátil prostě. Jdu brát TV na nos. No ne asi. Všichni se posere. By to zaeditovat. No to neuděláš. Podle mě to neuděláš. Kdybys měl fakt jako nějakou AI tady co, fakt kvalitní kameru, nevím, 1000 něco a to je 360 a to mi nepřipadá jako fake. Ale těžko říct, kámo. Jak bys to udělal? Takový ten zelený oblek na lidi. To pak se děje. Koukáme na creepy věci, hoši. Like nobody. Co stalo, když jsem koukal na to za něčeho, něco mi spadly všechny věci z poličky. To kecáte, ne? To mola. Na tohle já věřím, já taky právě. Okay. That's f***ing weird. What is that? Kámo. Somebody's in that room. Že tam někdo je. Whoa. Okay. Look at those goosebumps. I'm gonna go look. What's the worst that's gonna happen? Tak tomuhle já věřím, kámo. Klidně tomu věřím. A jakože nebudu nikoho ovlivňovat svý názor, pokud si myslíte, že to je fake, tak klidně, ale kámo, já tomuhle věřím. Je mi z toho špatně. It's scary. Fuj, mě taky hnusně z toho. Hoši, si vám je míň jak pata, se koukat, nebo ve 3 pata přijde bubu. There's like nobody in here. Komu? A já tady. Ty píšu. I'm freaking out, man. Běž z This toho is baráku, scary. padej. Na co čekáš? This is really scary. I knew I could hear stuff before, but I don't know. It's so weird. Ty koko. I Pardon. could hear it. Já chápu, že by je otevřel a jak by je zavřel, ale to nedává smysl, to by musel mít... I'm going outside. Yeah, that's better, I think, vole. Toto je jediné paranormálne video, ktoré Kristian na svoj kanál pridal a rovnako tak aj posledné. Otváranie a zatváranie dvierok sa dá síce ľahko sfalšovať, no nie je vylúčené, že video zachytáva skutočné paranormálne aktivity. Hej, mě z toho úplně divně, já se bojím, boží. Já se bojím. Vypadni. Kamo, jakože, já bych tam ani nešla, já kdybych tohle viděla, řekla bych si, asi se mi to zdálo, kdybych to z toho podruhý, dělám pápá dome, měj se krásně, podpálím ho, odcházím. Já jsem se lekla, když otočil kameru na sebe. Máma povídala s malou holku, když jsem byla, a dost, takovýhle věci vůbec na mě nechoďte, je Lidl. To mám ráda. Nejda čo jiné, dáke ufonky, nedám bobek, jestli ti to nebaví, prostě jdi, papa.
Je, počkej, jsem vypla zvuk. Alexej, ktorý vystupuje pod YouTube nikom Traverza, žije v odľahlej časti Ruska. Okolo jeho pozemku Tak sa dneska rozrastá nemyslím, yes. hustý les, No, ktorý asi je podľa nejdem jeho nikam. tvrdení domovom čudnej osoby či niečoho iného, z čoho ide zdesenie. V jeden večer počas neskorých hodín, keď teplota klesala do mrazivých hodnôt, Alexej počul hlasité búchanie a zvláštne zvuky, ktoré prichádzali z jeho kôlne pri dome. So zapnutou kamerou smeroval priamo tam a s nádejou, že sa mu podarí tajomného tvora Do zachytiť prdele. na video. Má taký hustý příběhy. Тварюга сидит, непонятная. Вон, в том проеме. A Rusko. Буквально час назад Kámo, выходил, Mexiko a Rusko. Tam je nejvíc divných věcí. никого не было. Сейчас вот вышел. И шумит кто-то непонятно. Ty bezjak. Ej! Taky bezjak tam je. Тварь ебаная. To fuck? Эй! Господи, господи. А ну, влазь давай. Что ты там ломаешь? To je fake, asi ne. Тварюга какая. Ты кто такой вообще? Jo, on tam půjde, no Jo. jasně, to chci vidět. Посудина кидается, тварь такая. Alexej sa dožaduje, aby nepoznaný votrelec odišiel, no ten začne agresívne hádzať predmetmi a vydávať neľudské zvuky. Zatiaľ sme ho nemali možnosť vidieť priamo, no keď sa Alex Já ti nevím, hoši, to mi přišlo docela jako fake. Já nevím, mně to přišlo docela jako fake, kámo. Taky bezďáček tam chilluje, víš co, a chce mít v klídečku to bejt a jako, nevím, nevychází mu to nějak. Borec mu tam narušil jeho zóničku. sa Třeba nakopne každý do nebo něco bočného tak. okienka stodoly, naskytne sa mu pohľad, z ktorého tuhne krv v žilách. No tak pojď mi, jestli se bojím. No jsem celá piči z toho, abych pravdu řekla. Oko, no. Oko tam na mě vykouklo. A smr. Šotek. Тварь, блядь, а. Blěd! To je, nevím, to mi nepřijde jako duch, kámo, proč by duch tohle dělal reálně? Duch by podle mě tak neuzvedl tady to, ne? Niečo vo vnútri skutočne je, niečo, čomu sa svetlo odráža od očí. Ak Někdo teda vytáhl nejde svůj o klásek, nejaké dřevo, zviera, na čo asi. sa to potom pozeráme? To nevím, Dany, děkuji za Vaše ružu. nápady mi napíšte Prej do nelidský, komentárov. tohle udělám taky, ne asi, kámo. Prej, to, v tohohle vám bude tuhnout krev v žilách, kámo, a já tady, jasně, braško, nevím, to mi, není to zvíře, to vypadalo jako člověk. To, i ty zvuky, to podle mě je kámoš, ne, asi to byl nějaký kámoš, jo, ruský. Veronika Shannon zažívala hrôzostrašné veci v jej dome. Všetko začalo týmto facebookovým statusom, v ktorom si sťažuje, že keď je sama v byte, neustále počuje podivné zvuky a má problémy so spánkom. I need a Keďže bodyguard. častejšie bola svedkom týchto podivností, zadovážila si niekoľko bezpečnostných kamier, Oh, ktoré shit. rozmiestnila po byte. Netrvalo shit. dlho, kým získala prvé audiovizuálne dôkazy v podobe záhadných zvukov a neznámych hlasov. Dali byste si domů kamery. Jsi hezčí a krásnější. On děkuju Kristu, ale protože mám takovýhle make-upík. Miau. Co jsem to chtěla? Dali byste si někdy jako do bytu kamery. Kamo, já ne. Já mám kameru doma. Kamo, nikdy. Já třeba kvůli psovi nebo kvůli zvířatům. Papá, Luci, měj se krásně. Ve 4, ježiš, tak hlavně vstaň. Máme v bytě kameru. Nikdy bych se na ní nemohla podívat, kámo. Teď by tam něco bylo, něco se hnulo. Ne, děkuju. Ne. No jasně, kvůli zvířatům, jasně. To jsme měli taky, no. Děkuju moc, Lonko. Dobrou, Bobíku. Já mám doma 2 kamery, kámo, byste blázni. Lidem v noci oči ale nesvítí. Počkej, tady dobrý point. Lidem v noci oči ale nesvítí, ale podle toho, jakou měl kameru. Ne? To taky hodně souvisí, podle mě. Ono, já jsem se taky kolikrát bleskla, vole, ale svítily mi očka, když tam byl blesk. Víš co, že to nemusí být, nevím, ty vole. Hej, nedělej nosy. Jo, svítí, tady píše někdo, já nevím.
a zvířata, brácho, psy a tady si, prostě takový ty, většinou domácí mi přijde, že moc dobře ví. Hlavně ty psy, kámo, u těch poznáš, že se něco děje. Či říkám, co říkám vždycky všem. Já mám mopsíka a nikdy, kámo, jsem neviděla hnusný, nebo ne hnusnější věc, ale ta situace, která se mi stala. Já tady vedle sebe mám kuchyni a tady mám obejvák. Já byla v obejváku, tady na gauči a on stojí před kuchyní, kámo. On stojí před kuchyní a vidím, a tam nebylo nic, ani žádný jídlo, nic, stál před tou kuchyní a jen dělal tohle. A koukal, kámo, do zdi. A na té zdi dělal tohle. A já úplně, kámo, na co čumí. Tak jsem to nějak neřešila. A prostě si říkám, kámo, co to je? A teď najednou vidím, on z ničeho nic, úplně stáhl prdel, přiběhl ke mně, kámo. A nemohl se jakoby odtrhnout od té kuchyně, furt do ní čuměl. Byl se mnou na gauči a furt do té kuchyně. A říkám, nedělej mi, ty vole. Pak se zvednul a do zdi, nebo nevím, no prostě tam nebylo nic, žádný jídlo, nic, prostě do zdi a já. Dobrý, odcházíme, myslím, že v kuchyni mám ducha, který mi krade i jídlo, vole, nevím, ale už jako od té doby docela si dávám bacha chodit ve 3:15 do kuchyně, vole, pro jídlo, pro svačinky. Někdo ta přišel navštívit, no super. Daniel, děkuju moc krát, děkuji. Veronika začala byť poriadne znepokojená. Potom mám keď jej rybičky. dvaja synovia začali pravidelne Yes, Verčo, to je okolo hrozný. 3:00 Dobro, ráno Windows. za hlasitého kriku a plaču. Kaši, nedělej ty píčo, proč mám tak velký pokojíšek? Já jsem ti říkala, nebuď tady. A děti, psi a děti, kámo. Ty vole, víš, co si pak můžeme pustit? Ty malovánky těch dětí, kámo. Hej, připomeňte mi to někdo, to si tak můžeme pak pustit, takový ty malovánky těch dětí, že mu je třeba 2 a nakreslí úplně samaru, která trhá, vole, nevím, hlavu někomu. I played last time the bad parenting if you ask for that, but I have my new YouTube channel if you want to see this. Bezpečnostná kamera The Koi zachytila aj will- niekoľko záhadných the nickname, zjavení, I mean. z ktorých poriadne mrazí. Sledujte. Proč tady mám angličana, kámo? Co blbneš? Chod někam takhle po večerech strašit. Ej, to si piješ, děti vidí, kam to si piješ do prdele. Já se toho kurva bojím. Daniel, děkuju moc krát. I wanna see it. Right now? Can you please play... No. I played the last time. If you want to see that, you need to... Moment! I have a problem in here. Go to my YouTube channel. And I have a video. Jeden With this večer game. Veronika a jej priatelia sa snažia nadviazať komunikáciu s duchom, ktorý znepríjemňuje jej život. Kámo, může to být fake? Já se nevím, nějaký stín, ale jako... Dneska už jsou ty lidi tak dobrý v těch fejkách, že já prostě nevím, vole, jestli to je uměle vygenerovaný nějakým, nevím, kdo to udělal, nevím. Ale viděl tchána, ne, Nedopadne to dobré. však najlepšie. Tak to je creepy, nevím. Need help? Potřebuješ pomoc? Počkej, to Are you stuck here? uvízl si tu? Pohni kamerou, jestli chceš... Oh my god. Že to taky mohlo být fake, jako. If something bad happens. Scared to walk in the dark in one fireplace. I'm not even moving it. Hlavně, guys, ať vás nikoho nenapadne, vole, nikdy vyvolávat ducha, jako to vám říkám na rovinu. Ani tady ty píšoviny, vole, Ouija board a tady si. Neskoušejte to, kámo, nezahrávajte si s tím. Ani ty toret karty, taret, nevím, ani kývadla, nic, kámo. Get out of here. Já mám Potom, tolik čo sa zkušeností. opýtali, či sa duch nachádza v izbe chlapcov, deti začali... Jsem namalovaná. To není sranda, guys, fakt to není sranda. Já vám teď jenom taky rychle dám vsuvku. Já jsem měla kývadlo. A odjela jsem do Švýcarska a tam jsem každý den po dobu třeba týdnu si fakt jako po rozchodu, víš, jsem si tam furt říkala, tady to. A to kývadlo ti většinou káže ano, možná ne. Jo? A není to dobrý. Já jsem každý ráno se probíhala s novým škrábancem. Každý ráno. Takže jsme to začali zkoumat. Jestli nechty, tak jsem sundala nechty. Nechty to nebyly. Tak jsem si sundala povlečení s tím, že jsem tam dala jenom nějaký látkový, aby tam nebyly zipy, protože jsem si myslela, že jsem se pořezala po zipy. Ne, kámo. A to nebyly šlinci jako pí. To byl šlinc takovejhle, kámo, to byl druhý tady takovejhle a třeba po dobu 2 týdnů. A normálně mi tam musela přijít do toho pokoje, v kterém jsem byla v tom hotelu, přijít nějaká frérka, která mi vymetla rohy a od té byl klid.
A fakt podle mě za to 100% může to kyvadlo, že jsem si na sebe něco přitáhla a komunikovala s něčím, s čím jsem komunikovat vůbec neměla a myslela jsem si, že to je někdo hodnej, vole. Těžko říct, jako já tomu dávám za vinu, protože fakt nebyla jiná možnost, jak se v noci poškrábat. Já nechty neměla, zipy neměla. Víš, a jak se jinak poškrábeš, kámo? Víš, jako v noci. A to byla jedna jizva, škrábanec tady, druhej tady a všichni, co jsi dělala? Říkám, já nevím. A jako neřešila jsem to, ale pak už i lidi si začali všímat. Veronika chcela ísť kontrolovať, do izby sa Hodně s náma nemluví. pretože dvere boli nejakým spôsobom zablokované. Bolo potrebné ich vylomiť, aby sa dostali dnu. Jako síla, no. Ty lítající tečky ve videu jsou... Veronika sa Môže z byť toho prach. nakoniec odsťahovala a dnes už s týmito vecami nechce mať nič spoločné. Nedivím se, taky bych šla do prdele, kmetala bych mek. YouTuber Amer zo Saudskej Arábie má populárny kanál, Heidi. ktorý odoberá viac Danieli, vítaj u nás, ďakujem, prevelice. ako 2 milióny ľudí. V tomto videu, ktoré má názov Prenasledovanie najnebezpečnejšieho čarodejníka, cestuje na odľahlé miesto, na ktorom sa nachádza niekoľko opustených budov. Podľa Amerových slov sa na tomto mieste vykonávali kultové rituály a združovali sa tu čarodejnice. Hneď potom, čo začne s preskúmavaním, má nepríjemné pocity, že budovy nie sú až tak opustené, ako si David, možná jo? myslel. Tak to jsem zvědavá. Ukaž mi to. Bubu. Chci vidět Bubu nebo mimozemšťana. Prosím. Hore, co to je? Já to asi nepřiblížím na počítači, ale vidíte to? Můžete si to přiblížit? Asi ne, co? Kamo, já tam vidím 2 svítící očka, ale jako svítí hodně, takže borec mohl mít na sebe třeba brejle a ve brejlích byl odraz? Jsme hrozný konspirátoři, co? To je satané, ty vole. No, on jde za ním, jasně. Allahu akbar, more. Jasně, šel by za démonem, to víš, že jo? Jasně. Borec se bojí tebe. No ne, asi, správně. Simula. Kamla? More, nedělej, já jsem se lekla jeho, jak otočil tou kamerou. في فراش اسمه انه قديم في اسلاك شائكه هنا بعد To asi není hra, co? Podivná Není, tmavá no. postava s výraznými svietiacimi očami vykukuje na Přemýšlím, co by ti udělalo takhle ty svítící oči. Byle tohle nedělá, může to být třeba speciální čočky? To si taky nemyslím. Fake. To nejsi brýle. Co by to mohlo udělat takhle svítící? Děkuju moc, Daniel. Amera, ktorý uteká priamo k nej. Keď však vojde do budovy Co se a posral, ja prehľadajú, taky. nikoho v nej už nenachádza. Děkuji, Nikoš. Neskôr svoju pozornosť obracia na budovu oproti, no Určitě nepríjemný fake, hoši, pocit, nás že určitě ho niekto fake, určitě. pozoruje, stále Určitě. pretrváva. A ještě druhá reklamička, já si to prostě premium nekoupím, kámo. Nekoupím ho. Prostě oni se mnou vymrdává ten YouTube, já ho nekoupím jenom z toho důvodu. Prostě nebudu platit za to, že se chci dívat na něco, co nevytvořili oni. Ale nějaký lidi. في شيء يتحرك هناك Něco se tam hýbe, kde, brácho, nic nevidím في شيء třeba. يتحرك بسم الله. No nevím. Na hovno natočený. وشو هذا؟ Neprve máme to skvělý, jako jo, no. بسم No, vidím. ما ادري وشو Nevím, co to je, já těž nevím. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله Proč by k tomu šel? Reálně nechoď k tomu, bracho. Nechoď k tomu, no to děláš. A je pryč, no jasně, klasika. Borec si hraje asi na Supermana, ty vole. Hlavně co musí mít za baterku, že mu to takhle svítí. Si tam hrál honí s kámošem. Hej, tak to posral, jako regulérně, to posral, bracho, to si trošku posral, protože mě teď jsem vyskočila ze židle, ty dežo, kámo, co děláš? Hej, nedělej, Daniel. كان في شيء Nedělej, kámo, mě se fakt teď udělalo špatně. بسم الله Ten gambling ser na كان to. قبل شوي جاي هنا بسم الله الرحمن الرحيم Děkujeme. في أحد هنا Já tež, Míšu, já tež. جيت معه Ten make-up, děkuji, Marky. بسم الله في شيء يتحرك Přestaň, mre. بسم الله في صوت احد صوت احد يمشي Já nic nevidím, nic neslyším, nevím. في صوت احد يمشي Wow. Děkuji, Marley. والله يسمع صوت احد يمشي
Bismila nebo něco, nasi. Bismila, Kamila, pupí baba. Děkuji moc krát, Bobby, děkuji moc. More, to je fake 100%, já si taky myslím, už mě sere. Daniel, děkuji moc krát a Luci taky děkuji moc krát, děkuji Bobíci, neposílejte. Buďte happy, buďte tady se, počme se bát. Ling, ne asi. V tomto prípade dochádza k podobnej Kašinka je situácii, sama, keď ne asi. spozoruje postavu so svietiacimi očami a fake, rozbehne hoši, sa za fake ňou. za Na mne. postupe do Fake. budovy sa tajomná osoba Hej, fake si myslím, to za prvé. A hoši, dobrou noc, napište mi, kdo jste sám doma. Neříkejte, že jsem sama doma. Endík chce jít spát, tak se na mě vrčí, cože? Jo, tak to je jasný, akoby běžte. vyparila. Amer je zmetený a má obavy, Máš doma že jeho Vilvíka? mysle No sa právě s ním zahrá. dneska nemám. Od Dneska tohto jsem ho momentu nechal u sa mámy. veci začnú iba zhoršovať. Já prosím. Teraz sa zdá, že shit. tienisté postavy sú Me všade too. navôkol. My tu. Ďábelský tvor pre domu. Počkej, nedáme radši panenky? Tvrdí, že ho už nejakú dobu Nedáme radši něco s sleduje panenkama? desivo vyzerajúci tvor, ktorý žije v lesoch na jeho pozemku. Často sa Já stáva, čaje. že Já najmä ne, v noci naštěstí. počuje Dneska spím při podivné světle, zvuky, asi. ktoré údajný tvor vydáva. Tady Katy Tentokrát sama sa mu doma. ho dokonca podarilo natočiť na video, zatiaľ Yes, čo Barborko, no. telefonoval so svojím kamarátom Majkom. Dej mi polívku. Co to je? I put the iPad in the window, and now this thing's coming up to the steps in my backyard. Kámo, aha. It's like a weird, demonic-looking thing, and it's like a human. And it's all scratched down. And this is the second time this happened. This thing. And Budu kadit. it's all on recording. Už nemám sílu, jo, trupa. You're on record. It's everything's recording now. It's Trubka. I can see the thing. 300 It's 000 like likes looking coming. around weird. Točkou, jdeme. It's yeah, right now it's on the video. Ty It vole, doesn't kámo, to je seem- fakt I'm- velký, to I'm- vypadá, to nevypadá I'm jak sitting člověk. back, I can still see out the window really good. You Vidíš, should- to vypadá strašně velký, No, I ne? can't, but it's looking around like Vem si, že ta židle je přiblížená a tím pádem by měla být větší, že jo, logicky. Ale podívej se na ně, on by měl být menší, protože má hrozně obří tělo. Toaletní muž, Nasi, to je sousedka, Nasi. Děkuju, Daniel, Honzíno, Anteny i Luci. weird sci-fi movie. This thing is freaky. To je velký jak můj Don't think pupík, I'm Nasi. crazy no more. Mám Wait stejný till you problém. see this. Oh my god, it's like you To should jsem see this viděla thing, za mě like- real, kámo, nevím, jako, Oh může my to být nějaký God. mimozemšťan divnej. Like a gargoyle. It's like a gargoyle, man. Vidíš ty ruce, to vypadá jak gorila, kámo. And it's like 35 feet away, and it came out of those weeds. You know what I'm talking about? It's looking. Oh my god. Oh To my vypadá God. mega hnusně. Dude, this thing is. Jak tam jenom weird. čeká, vole. Oh my god, there it is, Mike. It came back. Takhle už to vypadá jak člověk, teda jak se to blíží. Rick si stojí za tým, že jeho video je 100% skutočné, no z Nevím. tohto záznamu nie je Nevím. jednoduché Vypadá to jak člověk, co? Docela hnus. Hej, už já určiť, potřebuji dát kto panenky, já alebo potřebuji čo je panenky. táto podivná Panenky jsou postava nejvíc zač. creepy. Na otázku, prečo nekontaktoval políciu, Rick odpovedá, že to už urobil niekoľkokrát, Baby no monitor, týmu červená údajne izba. vôbec nepomohli. Vždy, keď dorazili k nemu domov, žiadneho tvora sa im nájsť už nepodarilo. To je před jeho A domem, čo no by ste pre jo. robili vy, kebyže sa v noci prebudíte Vezmu a ganu. z okna A nůž. uvidíte toto? Má ho zastřelím, a mi to jedno, bracho. V ten moment by mi to bylo asi jedno, a pak by mi došlo, že asi budu sedět. Ale vyděsil, já bych měla alibi. Podobné video ste už mohli Panenky, na mojom seš kanáli blázen? vidieť, takže nemusíte písať, že ho tu dávam po druhýkrát, keďže sa nejedná o rovnaké video. Cože, Vďaka baby odcházím. monitorom môžu Ne. rodičia dávať pozor na svoje Můj pes mě bude bábätká nenávidět. na diaľku, no ako by ste ochránili svoje dieťa pred týmto? Kámo, to nedávám, to je jediné, co nedávám. Tak se koukneme na pánvičku Tefal, to je potřeba bych. To je jenom jedna, nevěřím. Ne, Mimi, kámo, Mimi. Mimi, ne. Kámo, vidíte to? Kámo, tady. Tady, brácho, to se posral. Kámo, tak to ne. Já ještě jako Mimčo nikdy mít nebudu, jo, takže naštěstí tohle snad nikdy nezažiju. Ale, aby za to ještě budete Možno rádi, sa nic budete nepřijdu. prikláňať k názoru, že sa Děkuju. pozeráme na psa, no mne osobne sa to na žiadne zviera nepodobá. Vyzerá Kamo, to co ako to je? ženská tvár. V jeden okamih môžeme dokonca vidieť nos, lícne kosti a čierne vlasy. Nezabúdajte však, že nám ľuďom sa svetlo od očí za žiadnych okolností neodráža.
Ne, asi proč zrovna Mimi, vole, jdi za někým, kdo je svině největší a skopej ho do kuličky a vidí se smrti, ať má infarkt, ale proč Mimi? Budeš obtěžovat Mimi? 300k, děkuju moc. Odráží, tak on říkal, že neodráží. Tak já nevím. Běžte do píši, ne asi, běžte do píši Martin všichni. Navejas je nadšený fotograf a jeho Už neusnú, obľúbené ne miesto asi. na fotenie je opustený kostol, kde sa práve nachádza. Svojim sledovateľom chcel natočiť Já jsem si ty rohy, kámo, přilepila do vlasů. Kámo, ne. Tak dobrý. Tak na konci streamu máme sundávání rohu, tak se aspoň pobavíte. vnútorné priestory kostola, ak by sa tam taktiež chceli vybrať fotiť. 300 Na kajna, děkuju záver moc, prehliadky sa královíci. vyberá do podzemného priestoru, ktorý on nazýva Red Room. Zo sebou děkuju, má iba Jamesi, slabú Danieli, baterku, ktorá Honzino, toho i veľa Tenny. neosvetľuje, no bude to stačiť na to, aby ste sami uvideli, že sa tam dole niekto nachádza Dízaflow. a nie je veľmi nadšený, že je vyrušovaný. Už jsem koupila čilenku. To jsem kretén, no co dělá to mám Downstairs. Tak pojď mi, já chci panenky, hoši, dáme panenky? Dáme panenky než nadpřirozeno, já bych docela dala panenky, ty vole. Nebudu lhát, podívala bych se na ně, to bude bolet. No ty vlasy jo, no, si udělám depilaci, ty vole, už stačí, že mám tak velký čelo, ty vole. Děkuji. Panenky ne, já dám panenky, kámo. Ty obrázky, počkej, jaký obrázky? Jo, ty obrázky těch dětí? Mě bolí bříško. Tak to jdi do prdele. Gay, souhlasím. Dobrý, to půjde, guys. Sice pomalu, ale půjde to. Na Martina sa rozbehne tmavá postava, ktorá si vychutnávala osamelé prdele. chvíle v čierno-čiernej tme. Na Twitchi jsem že stejně išlo jako tady. nejakého I na YouTube jsem bezdomovca, stejně no jako tady. nemôžem sa zbaviť znepokojivého pocitu z toho, že tam celý čas posedával v totálnej temnote. Jdi do prdele, já bych tohle zvala tak 5 sekund, než by mi trefilo šlaka, nebo bych tam sehnala nějaký, nebo bych tam někde sehnala nějaký klacík a probudla si jak ušní bubínky, tak i oči, kámo. Kdyby šlo si propíchnout klackem k srdce, tak to udělám. Jména féra. Prostě jako, sorry, že už by byla takyhle situace a třeba sama. Seru na to, bracho. Realizačné Drám. tunely už sami o sebe naháňajú Panenky, hrôzu. OK, dáme pak Predstavte panenky. si, že by ste počuli strašidelné výkriky, ktoré by vychádzali práve z takéhoto tunela. Dobré, jde to dolů, je to v pohodě, bála jsem si, že to půjde hůř. Proč by tam šel? Reálně, proč by tam kurva někdo šel? Levá, pravá, levá, koleno, ne asi, kamo, loket, koleno, zbyla bych toho ducha, totálně, kamo, nebo co by to bylo? Kdo by tam šel? Jako reálně, je tu někdo, kdo by tam šel? Alien ti říkám. Já mám taky pterodaktyla, nezapomínejme, jo? Já nevím, to bych asi běžela trošku rychlejš, ty vole, než pán tady. Tak byl jak ten z animáku, takový ten mek mek. Nevím. Pravosť tohto videa je síce ťažko uveriteľná, a Mohol to byť najmä kámoš, kvôli vole. zlým hereckým výkonom kameramana, no takýto typ nahrávok mi vždy vedia nahnať hrôzu a je jedno, či sú autentické, Fake za alebo mě. ide o podvrh. No si co čekal. Kámo, už mám do těch reklam, ty vole, kolik jich tam nasázel borec, jako věřím, že kolik, 323 000, no tak na to musel vydělat dobrou pálku, no. Uznávám. Takových 70 000, 80 na to má, no, možná víc, ty vole. Ale chápu, reklamy dělají hodně, nebudeme ho, počkej, dáme si ty panenky, já se podívám, jestli to má ten skelet, něco od těch panenek.